Hello and welcome to the Circuit Paul Ricard, current home of the French Grand Prix, an event dating all the way back to 1906. It's been held at many venues over the years, with famous moments from Dijon and Manicourt the feature of many a highlights reel. And let's hope we see more of those in the race today. Mastering a lap of Paul Ricard means getting to know 15 corners, 6 left and 9 right, for an overall lap distance of 3.6 miles. The two halves of the long Mistral Strait are separated by a heavy braking zone into a potential overtaking hotspot at the Chicane Nord. And watch out for the drivers running onto the distinctive coloured stripes, which are low in grip and highly abrasive. As the drivers complete their preparations down below us on the grid, one man who is no stranger to the pre-race pressure is Anthony Davidson, who joins me in the commentary box today. Great to have you with us, Ant. I'm sure you can tell us all about what goes through a driver's head before lights out. From the moment qualifying's over, you start to feel the adrenaline in your body build up and the buzz in your stomach as you anticipate the rundown in turn one. It's all a bit like going into battle. And the unknown situation makes you nervous. Those pre-race nerves are a good thing. The day you don't have them means that you don't care anymore. And of course, you have to make sure that all the procedures are second nature to you so that they're not taking up too much of your capacity. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Sebastian Vettel has a clear track ahead of him today. He starts in pole position, edging out Raikkonen. He'll start P2. Looking down the rest of the grid, we have Bottas, Ricciardo, Lewis Hamilton, and Hülkenberg, a Williams, Sainz, Ocon, and Max Verstappen, Perez, Alonso, Romain Grosjean, and Leclerc, Magnussen, Van Dorn, Brendan Hartley, and Marcus Ericsson, Stroll, and Pierre Gasly rounds off the grid. And now it's time to head down to the track. Drží vás, já jsem MP67 a dneska vás vítám u 8. závodu druhé sezony v F1 2018 mé kariéry za Williams. Nemá premiéru nový P1-12 a startuje ze 7. místa na 1000 metrů vchodný čas s Carlosem Sainzem a sami se podívejte na počasí. Mě závodu by mělo lehce pošet, uvidíme, jak silnej ten déšť bude. Protože mě se rozhodně nechce moc přizovat na překladné pneumatiky. Jak se říkal, včera vyšel nový patch 1.12. Takže to teďka otestovat. Pět světel zhasíná teď! Další mizerný start, jak už to bývá u mě zvykem. Tak druhý pokus. Okay, watch out at the race start. There will be jinak jedu ještě na občízov 94. Místo předešel 93. A tady se dostatí Carlos Sainz! Caution, caution. The virtual safety car is out. Reduce speed and maintain a positive delta. Všichni vyváží v pořádku. Okay, slow down, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace.
A vyprání se tak končí. To je nejtěžší kolo závodu. Ferrari na prvních dvou místech. Hulkenberg a Hamilton, že dva spolu úrpotě vojevali minulé v Kanadě. A jedna kola z Indie, silně vynaté jsou v boxech. Na něj podívat. A ne tady. A nevypadá to, že by odstupoval ze závodu. Už z tohle pole to uvidíme. Defekt! Defekt pravé zadní pneumatiky na Mercedesu Lewise Hamiltona. Pošetíš ERS-ko. Jsem bezpečený za Hülkenbergem. Ale doufám, můžeš mi říct, co to je to ETA? Hamilton se propadl na úplně poslední místo! Jasně, že jsme... Za mnou už je Max Verstappen. Teď se budu mluvit zvan útokům Valanga na Maxe Verstappena. On má stopené za ničí do DRS. Já nikoliv.
Máte si... Ty vole! Tak jeď, mám to. Takže teďka všechno šetřit, všechny rekupe... palivo, baterku... A vyjíždíme... Chce s námi také chyba na kon? Kámo! Co se stalo? Jen tak, takže jsme nevrazili do safety caru a Marcus Ericsson končí. Kde pak máme toho švédského závodníka, to je jeho tým, to je ta Charles Leclerc. A tady je! Technika. Tak máme safety car. Tak vrátili jsme se na bodovaná místa.
Tak asi tohle ta polesítka zajede do boxu. Jsem vkazený na konci tohoto pola do boxu. A na čele oba dva motoriny! To jsou McLaren, to je určitý tempo. Máme zase tu poslední zatáčku a Romain Grosjean bude na mě útočit. Pámo, ale byli McLaren vůbec v boxe? Já myslím, že ne. Já myslím, že McLaren ještě nebyl v boxe. Prdele! Jako si spravte mi to zadní křídlo rychle! Ale za to už bude asi. To bylo vlastně spalovaná vydrží, buď řekl. A jeden z McLarenů v boxech se vrací na první místo.
A kdo zamítám? Do prdele! Teď mi f***ně mráz po zádech, když mě Romain Grosjean srazil! Ne! Já do boxu už nepojedu! Ty vole, jak tím tak ujeleme tě sakra? Musí využít to, že toho Phantom blokuje soupeře. A Phantom jede do boxu. Na kterém by tohle všechno pokaučovalo, sice vedli závod, jenomže tohle není jako IndyCar Series, kde dostanete body za první závodě. Tohle dostatky metr vypadává z bodovaných pozic. Pozvám si se na 7. místo, čili na ze kterého jsem startoval. A DRS-ko mi pořád neopravili. Ale kdo žádnou má? Fráška, dojel nás Charles Leclerc. Za několik minut! Jo, jak to kolo katým, děl jsem po obrůvníku! Verstappen už je před Hülkenbergem. Na toto se nedával pozor. A Grosjean, zase Grosjean bude útočit. Ty vole, vidíte ti pokoj s těma limitama. Co to můžeš ale letelka problémy, další problémy, dopadky je ten postižený jezdec. Kevin Magnussen, kolega Romaina Grosjeana končí. Pojďme se na něj podívat, jak se mu tohle stalo. A to se len stojí na vodu. A to teď všechno uvidíme.
žádná kolize, takže... Pierre se totiž vyjel mimo tráč. A v té zatáčce... Odešel Magnussenovi auto. Většina je na 10 sekundy. Adam Engelsjan. Já mu tady zkusil tlačit a nevychází to. Zašpí s Grosjeanem. Ale kdo ho chce využít? Skutečně nám už paší. A pozor, Leclerc. A stopené zadní křídlo. Půjde přede mě. Odváčit kola. Kámo, co jsem to povedl? Takže teď to uvidíme, tady jsem měl mizenu. Má kolizenu. Asi chám hodláváš do konce závodu. Tam škoda, že se propadl mimo body. Před oběma McLareny spadl na 16. místo. Stroll zatím drží jeden bod. Tady se bude ještě Grosjean a Pérez. Pérez jede od začátku závodu na žlutých nejtvrdších pneumatikách nesoucí název měkká. A jsme v posledním kole. A Pérez... bude chyde mě. Výjezdy! Kámo, jaký to tím je, ty sakra! Poukat asi poukat neměl. Na poslední rovinko Mistral.
já jsem říkal, že to před sešlým PM. A celý strop pořád by měl být desátý. Náška s PSN! A PS je dlouhý! Už je fér, si to rozdávají vítězí v ještě první novince a Kimi Räikkönen vítězí před Sebastianem Vettelem. Já si dojedu po sedmé místo! Raduje se Ferrari z Dublu, na peníze Kimi Räikkönen, Sebastian Vettel. A Valtteri Bottas doplňuje vítěze Ferrari nástupních vítězů třetím místem. Tady je Max Verstappen na místě pátém. Čtvrtý by měl být jeho týmový kolega Daniel Ricciardo. Krásné šesté místo pro Nika Hülkenberga. Já jsem byl na místě sedmém. A nesíhá se sledovat souboj a poslední bodované pozice. A já jsem se chtěl prezdovat týdomy Gořan 10 jezdrů, jeden bod pro mého týmového kolegu. A Lance se má hlas od Antonio Rins na pilota dne. There'll be plenty more twists and turns to come this season. I hope you can join us. 11th, Esteban Ocon, 12th, Lewis Hamilton, 13th, Carlos Sainz, 14th, Pierre Gasly, 15th, Charles Leclerc, 16th, Brandon Hartley. Brandon Hartley se odpomněl 10 sekund. 17th, Fernando Alonso, 18th, Sofie Fernand, čelem těm dvěma. Ta strategie vůbec nevyšla. A nedojeli Kevin Magnussen a Marcus Ericsson. V průběžném pořadí mají Sebastian a Max Verstappen stejný počet bodů. Kimi Räikkönen se vrací před Valtteri Bottase, šestý zůstává Lewis Hamilton. Dále by to mělo být beze změny, Lance Stroll se posunul. V posledním místě na místě 18. a Brandon Hartley tak zůstává poslední místem, který neměl bod, nemá bod. A v kvále konstruktérů beze změny. Great workout there today. How do you think it went? Tak. We all underestimated you, didn't we? Yeah. It was more like dodgems than Formula One today, wasn't it? Dodgems těm hekaunama a doprde, vlastně. Would you say things between you and your rival got a bit heated today? Počkej, co? A tady se to zase srovnalo. Great, well that's everything. Můžete filmem na Australii
pojďme si rekapitulovat. Uvnitř jsem na Franci strávil taky Estebanu Okonovi. To je taky týmový cíl! 1498 bodů! V nějakém hlasu se mi reputace zvedla. Se vytrá. A... vyjednávání! The more ambitiously we set our targets, the more willing the team will be to give us better perks. Tak. We have a few chances to suggest a deal, but we need to be careful. If a proposed contract exceeds your value to the team, jasně. It will be rejected. And too many attempts will leave us stuck with the original offer. Our proposal has been accepted. The new contract will take effect from the next race weekend. 13. a 15. místo. Po něm budou chtít. Pojďme s... ten R&D stromek. Hele, já vezmu tenhle ten... výraznější upgrade. A na další už samozřejmě nemám. A už nemáme žádné vývojové body. A zpráva, to se není, takže pro tuto chvíli se s vámi loučím, děkuji, že jste se dívali, a zatím na shledanou.